Tak, pane Storila, zkuste vzít třeba tu tušku teda nejdřív. No, položte. Tušku, šíčku. Ano. A i širokou věc. Hezky otevřete. Skvělý. Tak, a jestli byste mě vyndal teda ten list papíru z těch desek? No skvělý. To jsem dřív nedokázal. Nedokázal. Tak. Takže natáhněte prsty. Natáhněte. Skvělý. Udělejte pěstičku. Ano. A zkuste vykroutit to zápěstí, to nejde. A to ani nechcete teda už řešit. Dobře. A uvolníte to zápěstí lehce. Uvolníte. Takhle. A to je výhodnější, nežli když to padalo. No, je to výhodnější, protože ta ruka mi šla vlastně takhle. Je to v celou rukou.